Jaký telefon? iPhone 13. iPhone 13, yes. No, buď dostanu 13 nebo 11, zkusím dolejt zbytek toho likvidu, aby to třeba nemusela řešit. Teď máš jaký iPhone SE 2020. Mám tam půlku v hlavě. Což jako ujde. Ale... Nedrží to tak na... Nevím, jako stejně já s těma rodičima nevapuju nějak moc. Takže... Dvacet dvacet, no. Já to jsem úplně zacuchaný. Kam jdeš? Jedu na oběd s přítelama, s jeho rodičema. A pak jedeme na přítelům zápas. Jak se poznala s přítelem vůbec? Přes jeho sestřenice, jakoby. Se známe. Teď jsem se bavila s jeho sestřenicí a tak. Jako my o sobě víme už jako díl, než se bavíme. Přeskočíčku. Víme o sobě už jako díl, ale prostě jsme se začali bavit až jako později, prostě. Jako my o sobě víme tak rok, přes rok možná už. Ale že jsme se bavili teďka v létě. Takže to tak. Asi tohle se musím přejet po letu židlem, aby to vydrželo. Protože já úplně vím, že mi to vlastně nevydrží. Kolik tě je let? Bude mi 16, to mi taky neopadlo to letu židlo. On je lepší vlak na vlasy, ale já nemám vlak. Ty vole, jedna 16, ty vole, Kubo, pozor, ty spadáš mi narozeniny. Hej, já ti potom něco napíšu. Nebo já to asi tady řeknu, mi to jedno. Ona mě kámo zprcala za to, že se s tebou bavím. Nebo ne, že zprcala, ale řekla, že jsem jakoby o tobě říkala hovna. Já jsem jenom, protože ona mi řekla, že jsi poslal do píče, a tak jsem prostě řekla, že to o tebe hnusí, že jo, a tady ty věci. A Borka mi řekla, že jako prostě vole, byla mě nasraná, že se s tebou bavím. A já byla jako... Chci bych ulítala svou kárečku. No. Nevím. Tak. Kdyby tak co? Kdyby tak co můžu mít? Jakoby já nevím, kdo tady chtěl chudově, oni to vyhle ty ožívají. Nějaký fake účet, ale... Asi, tady Natálky. OK. Jsem malá, jak mu se skvěla. Krásně, děkuju. No, Zelka dostala ban. No, já nevím, jestli to byl její účet, ale budeš mě jako blokovat frajera. Tak to byl její účet. Kamo, ale mě to přijde, na ty, já jsem ti říkala, že mi to přijde trapný, vole. Pokud kámo sem chceš chodit, tak už jsem chodila přes svůj účet, píčo, vole. A nedělej si tady fake účty, jak buzna, kámo. Fok už mě neser, vole, už mě to fakt jeba. Vole, ti tady připojí ten tvůj krajner, vole. Taky bude vyřešeno, vole. Jakomu prostě vytváříš, vole, fake účty.
Jenom proto, aby si sem chodila, když jsem tě včera zmrdala za to, že nechápu, proč sem chodíš. Jak se má tvůj přítel? Asi dobře spí. Jak se pro rodina? To je píčovina. Ale prosím tě, ona se vytvoří další fake, ono to je jedno. Tak se mi asi teď vzala slova, no. Ona se nemá co říct. Na to, co jsem jí tady teď řekl. Nebo bude hrotit Kubu, vole, teďka. A co bylo obladit, že to tady nebudu řešit. Vůbec to tady nebudu řešit. Já tu holku už ty vole vůbec. To je úboj si vytvářet svoje účty. Tak ještě když se přiznala, víš co, vole, tak... Kámo. Nevím, Kuba, prosím tě, hlavně nenadávej, vole, ať mě vypisuje trénér, vole. Uvím, kde všechno, vole. No, záchvaty. Mně už to ani nepřijde vtipný, vole. Děkuju moc za dárky. Děkuju moc. To pádne docela. Ale kámo, vole, já jsem mi prostě včera řekla, že nechám prostě, vole, chodí na ty streamy. A vole, pokud se mi chce chodit, vole, tak už si píče, ať už si chodí přes svůj, vole, a nevytváří si fake účty jak buzna, kámo. To už je její věc, vole, mně už to přijde jenom vtipný, vole, já toho člověka vůbec nechci řešit už, ty vole. Vůbec člověk za to vůbec nestojí, vole, abych se tady píčel, furt, vole, rozčelovala, vole, nad tím, že je to prostě nevyspělý dítě. Asi nestíhá, že 9.52, já už to budu mít vyžehovaný, takže... Pohodně. To je toho sestřenice, jo. To se posereš. Ještě píše, ne? Budu zase roty? Zase nebudu nic jiného řešit než tohle, vole, opět. Každý den, poslední dva dny za sebou. Neřeším nic jiného než tady tohle. Mega mě to baví. Kde jdeš? Jedu na oběd s přítelem a svýma rodičema a pak jedu na jeho zápas. Tak vlastně mám vyželený, jakž takž. Teď je za... fixnu prostě tu židlám, protože nemám láka, potřebuji, aby to vydrželo. Ale já si nechci brát kabelku s sebou, ale vezmu si ji, protože si tam musím dát antenu a hřeben. Kubo, z čeho se poseru, nebo? Je úplně zlá. Bolí mi břicho jako kot.